Takže, co se týče Jibobu, přivítejte na jedné straně Ondru Švece, Ševce, já už jsem byl ze školy proti němu, Padoš, to byl Dynamik, Brno, takže jestli tady někdo Dynamik, to taky klidně trochu podpořte. DJ Boo, dva vstupy, já vás nebudu nějak zastavovat. Ale to zase není do 12. Pohle! Ale před sebou ještě dva finálové hodiny.